Ahoj Filipe. Ahoj, čau. Jak bys popsal svůj současný život, kdyby se tě na to někdo zeptal? Jak žiješ, Filipe? Já žiju dost zmateně, ale zajímavě a skvěle. Každý je tu zmatený. Přesně, každý je zmatený. Jo, fakt jo. Jakože, no, vy jste umělci, tak vy na to máte asi právo, že jo? Ne, je to fajn, je to hodně exciting, těším se, co přijde dál a je to hodně pracovní teďka, no, musím říct, poslední pár měsíců. Protože učení, protože škola, protože maturita a tak? Protože maturita, protože učení, protože škola. Protože život. Hele, to nezní úplně rock'n'rollově, takže teďka je to spíš jako učení, škola, učení, než sex, drogy, rock'n'roll. Jo, no, já se snažím tak nějak jako zakomponovat do toho učení, což nevím, jestli učení dělá problém, ale jasně. Ale teď se učím, abych pak mohl dělat tento, no. Teď jsme ve stádiu učení se a potom teprve rozjedeme ty rock'n'rollový věci. Přesně tak, tak za 2 měsíce. To dává smysl. Já nevím, jak začít, ale asi se zeptám úplně natvrdo, jak je možný, že někdo vydá první song a ten song je hnedka tak dobrý? Já bych jako poprvé bych chtěl poděkovat teda, ale já mám naštěstí skvělýho producenta, který je naprostý perfekcionista a chce všechno dodělat do detailu, a já jsem taky teda perfekcionista a taky jde o to, že vlastně můj první song ani nevyšel, okay. Což je další věc, takže ale je to opravdu tím, že se do toho snažím dávat hodně a do toho ještě ten song vlastně spoluautor je můj kamarád Brit, který chodí na Berkeley, Oliver Gulick, takže hodně prostě šlo do toho strašně moc práce a uslí do toho songu, než vůbec jako samotný vyšel. No. Tak ale není to tam slyšet v tom ohledu, že to není nějak jako upocený? Že je to jako, kdybyste to vyplivli během 2-3 hodin. Jo, no právě jsme se snažili, protože pak už to znělo trošku synteticky, takže jsme to museli pak zase trošku jako okrouhat. Ušpinit, ukrouhat, no, což jako by bylo třeba, no, trošku. A to je ten kluk, který je tam vidět na videu, ten kytarista? Jo, to je ten kytarista, ten čaroděj, jo, říká Zdeněk. To je takový Phineas k Billie Eilish můj. Takže každý Jagger má svýho Richardse. Přesně tak, přesně tak a to je můj Richards a pak vlastně ještě máme Sama Palana, který vlastně nám dělá bass a beaty a jako je to fakt skvělá spolupráce. Ještě je vtipný, že vlastně Zdenka jsem potkal tím, že on mě učil na kytaru a já jsem začal hrát své songy a on říkal, že se mu to líbí, tak jsme šli do studia. Začalo to vznikat a vlastně organicky už třeba od mých 15 let děláme songy. Takže to tak mělo být prostě. Tak to mělo prostě být, no, a budeme to tak dělat dál. Kdy jsi poprvé uvědomil, že máš talent na hudbu, a neříkej, že nemáš, protože asi tam nějaký talent bude a že to samý, co dělají, já nevím, Harry Styles nebo Mikolas, že zvládneš třeba taky, když se tomu budeš věnovat? Tak to bylo zajímavé, já jsem vlastně už jako malej, mám takový video, kde jsem jako v kočárku a ještě jsem vlastně neuměl jako moc mluvit, ale už jsem zpíval a ještě jsem to měl nějaký malý pianko a do toho jsem tam tak jako hrál a jsou tam mi rostly vlasy, takže jsem jako úplný, nevím, 2 roky mohly být a takže tam jsem jako začal zpívat, takže tam už rodiče jako poznali, že jako asi to jako půjde, protože jsem tam jako intonoval už. Jasně. A pak jsem vlastně se ze mě stal jako vášnivý fotbalista, kdy jsem v podstatě jakoby celý dětství hrál fotbal, ale do toho jsem zpíval, ale to jsem vlastně dělal jako tak nějak víc jako přirozeně. A pak jsem jednou hrál u nás na hotelu na Šumavě a přijel tam právě Ondra Brzo Bohatý a na dovolenou a slyšel mě tam zpívat na nějakém koncertu táty, prostě nevím, úplně náhodným. A tak jsem mě vzal na své tour jako po Česku, když mi bylo asi 10, takže to jsem se trošku vyspíval a pak jsem pokračoval dál, no, v podstatě. Ty jsi takovej ten mizera, který na co šáhne, tomu jde, nebo? záleží, jak to člověk vezme, jako... Takže seš? Nevím, nechci to tak říct, ale docela fotbal mi taky jako šel. Ale myslím, že ta hudba, že tam jde líp snad. Já myslím, že tomu trošičku, a to bylo první, čeho jsem si všiml na tvým tracku More Than Enough For Me, tak se to jmenuje? More Than Enough For Me. Že tam máš přesně takovej ten výraz toho fracka typu Gallaghera a takovej úplně jakože, víte co, já si tady budu zpívat a dělejte si, co chcete, mě je jedno, jestli se vám to líbí nebo ne, prostě tohle jsem já a poradě se s tím, jak chcete. To jsi ty, anebo jsi to nějak jako musel naučit a tlačit se do toho? Já bych řekl, že obzvlášť ještě u toho songu More Than Enough For Me, tím, že najednou jsem jako byl v obrovském studiu, kde jsme jako točili videoklip a já jsem s ním vůbec jako neměl zkušenosti, jasně. Tak tam hodně působí taková ta lačnost, nebo řekněme, až taková. Já totiž mám takovou věc, když jsem jako hodně ve stresu, tak pak trošku vypínám a mám takovej, jak bych to řekl, buď naopak jsem totálně vyhypovaný, anebo mám takovej ten nepřítomný výraz a to se tam trošku projevilo, ale řekl bych, že za ten rok vlastně od toho natáčení hodně jsem se jako změnil a hodně jsem jako toho i prožil jako v životě a
mám teďka víc pocit, že to, co teďka bude přicházet, budu ještě jako víc já, takže se na to těším. Takže to se máme na co těšit, asi i my. Ty jsi tady vlastně proto, že dneska večer tady v budově rádia je první Next Generation Live, kde budeš hrát svůj zhruba 20-minutový set. A jak to vůbec celý začalo, tak ty děláš pro Fine zhruba jednou za měsíc Next Generation, což je 30-minutová show, do který vybíráš jak svoje písničky, tak potom i písničky, které tě nějak ovlivnily, nebo které se ti nějak líbějí. A tady, když jsi mi poslal první díl a ten tracklist, tak já jsem na to koukal a říkám si, OK, tak tomu klukovi je 17 a tady vidím Def Leppard, tady vidím, co tam ještě bylo, Chris Isaak, Fleetwood Mac. Za to může tvůj táta nebo máma, nebo kdo za to může? Za to může hodně věcí, si myslím. Dobře. Ale myslím si, že za to může i trošku částečně moje mysl, která vlastně, já jsem si prošel různýma fázema poslechu hudby. Před 2 lety jsem měl třeba naprostou jako vyhraněnou rockerskou fázi, kdy všechno ostatní bylo příšerný. Jasně, že? Chápu. To má klasika, protože dlouhý vlasy jsem měl, že všechno. A teď jsem zase ve fázi, kdy jako jedu fakt úplně všechno a ve všem jako hledám inspiraci a řekl bych, že ta stará, přesně Fleetwood Mac nebo Def Leppard a tady ty věci, tak to mě furt jako baví vlastně nejvíc, ale neznamená to, že je to ta primární věc, co bych chtěl asi jako dělat. Chci ten sound svůj jako pušnout dopředu a nechci se moc jako vracet ke kořenům, ale spíš chci vytvořit něco novýho. No. Tohle zní jako odpověď někoho, kdo to má v hlavě naprosto jako dokonale srovnaný. Děkuji. No. Nebo jsi si naučil někde? Je to, ne. No, jako nevím, jestli tam vyloženě srovnaný, ale v této věci jakoby mám jasno, že chci to někam pušovat ten sound, nechci jenom se vrtat něč v minulosti. To ti držím palce a vlastně nám taky, protože jsem zvědavý, co z tebe vypadne dál hudebně. Představ si, aby jsme to nějak odlehčili, protože tohle bylo strašně moc jako učený. Pořádáš doma party, což pro tebe asi nebude úplně jako neznámý terén. Jaký song tam určitě v žádném případě nikdy nemůže chybět? Teď jde o to, jestli pro mě nebo pro ostatní. Protože to se dost často liší. OK, tak pro tebe. Já jsem vždycky takový agresivní DJ, jako držitel DJ, který... Jasně. Který ne, ale oceňuji jako všechny věci, ale co tam za mě nemůže chybět, tak je Limp Bizkit a Rollin' a Break Stuff. Chápu. To je věc, kterou prostě jedou většinou všichni tak nějak, což jsem byl překvapený jako své generaci. Ale teď jsem je viděl teda na Lollapalooza a živě 400 000 lidí tam skákalo na ty songy, takže, ale jako abych řekl pravdu, u mě, já mám i takový někdy jako guilty pleasure, kdy poslouchám takový ten fakt jako white girl music, že jo, z roku 2012, to tam nemůže chybět nikdy, takže vlastně teoreticky by se dalo říct, že i... Přemýšlím, co to je. Jako One Direction, Beauty and the Beast, teda Beauty and the Beat od Justina Biebera a takovýhle legendy, no. Ale někdy tam je český rap, jako když to... Nic když to... proti, jako PSH třeba, nebo? No PSH to úplně ne, ale záleží, kolik mám alkoholu v krvi. Chápu. Ale většinou ostatní, jako by tam hodně pušnou český rap a já si to taky jako rád poslechnu. Jako ne. A kdyby, protože byste dělali bordel a kdyby šla kolem tvoje máma, kolem té party nebo tvůj táta, tak jakým songem by se vám do toho třeba naboural tvůj táta speciálně? Můj táta konkrétně, tak... Ten taky měl samozřejmě různý fáze, ale on je hodně jazzman, takže Chick Corea, Al Jarreau. To by to asi zabil tu party. To si myslím, že by to zabil, jako já bych to ocenil asi. Jasně, jako jediné. Pat Metheny možná ještě by tam pustil, ale ne, taky možná Richie Kotzen by tam dal, to by to osvěžil jako trošku něčem rychlejším, ale jinak by to asi trošku zabil, si myslím, takže tak bych ho nechal před dveřmi a něco přinesl mu pivo. A... Pro toho jsou rodiče, ne? Je to tak, abychom je trošku... Já si vždycky myslím, že ta nová generace je trošku to, aby přišla a řekla, hele, tati, děkujeme za názor, ale tohle už se nám tolik nelíbí. My si to budeme dělat po svém. Přesně, no. A s tím souvisí asi i taková, nechci říkat úplně vážnější otázka, ale budu se tady na to ptát každýho, protože každý, kdo dneska večer bude vystupovat, tak je vám kolem 20, takže mě zajímá, co, abych to pojal co nejjednodušeji, co ty osobně, anebo lidi kolem tebe, jako z těch současných velkých témat řeší nejvíc. Velký témata ekologie, stav planety, LGBT, rasismus, asi víš, kam mířím. Myslím si, že strašně záleží jako na člověku, že někdo třeba v sobě má to, že jakoby chce tady ty velký témata, jako řekněme i do politického přesahu, jakoby řešit skrz tu svoji hudbu. Já to mám trošku víc, jako ten svět beru introspektivně, takže pro mě je hodně jako důležitý jako vztahy mě a lidí okolo mě a jako láska, teď to řeknu jako, ale vlastně jo? Je to pro mě jako
extrémně důležitý téma, který se snažím v tom svém životě tady na té planetě jako objevovat nějakým způsobem. A to neznamená, že se chci distancovat od jako vnějších problémů, ale mám pocit, že strašně jako těžký i tím uměním vlastně jako obsáhnout nějaký téma, ať už nějakých konfliktů, kterým vlastně lidi si můžou být třeba naprosto jistý tou svojí pravdou, ale já jakoby zatím asi nedokážu, nemám takovou jako takový povědomí o spoustě těch tématů, takhle jako třeba ekologie, abych nějakým způsobem mohl jakoby ovlivňovat, že spíš chci dělat to svoje umění a objevovat ty hezký věci v okolí sám sebe, jo. Takže vlastně. A první věc, která z těch věcí, které jsem vyjmenoval, kde si myslíš, že jsme v největším průseru? Myslím si, že se hodně jako distancujeme od sebe, že trošku ztrácíme jako v určitém hledisku jako empatii, ale řekl bych, že hodně často ta starší generace jako podceňuje tu mladou generaci. Myslím, že mladá generace velice často jsou to lidi, teďka jsme dělali nějaký zrovna rozbor, kde se říkalo, že vlastně mladá generace vyměnila hospodu za muzeum a galerie. Vlastně byl nějaký výzkum, že jako lidi opravdu hodně se scházejí takhle na kulturních místech, což jako ano, že se to jako zvýšilo. I v České republice? I v České republice, právě teďka byla statistika. A to jsem to četl před pár dnama. A takže mám pocit, že ta mladá generace přemýšlí nad věcma a už i v hudbě vlastně objevuje a snaží se každý najít tu svoji tvář, nebo ne každý, ale hodně lidí jako si myslím, že chce to poznat. A takže mám víru, že to bude dobrý. Jsem v tom optimista. Mluvíš strašně chytře v tomhle ohledu, takže jako respekt. Teďka se tě zeptám ještě nakonec, protože budem končit. To je fakt, jak jsem říkal, v rychlosti všechno. Jaký jsou tvoje nejbližší plány? Vím, že poslední tvůj song, který je venku, ten je česky. Co bude dál? Budeš zpívat slovensky, anglicky? Dál to určitě chci dělat anglicky. Trošku jsem s tím teďka bojoval obecně jako v sobě, jak dál to dělat a jak to posunout. Tenhle ten song vznikl v češtině, protože tak vznikl a bylo to fajn. A možná budu mít i další nějaký song v češtině. Já to úplně nechci jako diferencovat, prostě je to hudba a když to zní dobře, tak to chci vydat. Jo. Ale cítím teďka nějaký určitý jako i shift v sobě za posledních pár měsíců. A myslím si, že to, co přijde, bude fakt dobrý. Takže se těšíme. Myslím, a kdyby jsi měl vybrat nějakou úplně dream kolaboraci, mrtvej, živej, Čech, Angličan, Američan, koho tak nějak jako vidíš? Tak co se týče těch jako hodně velkých lidí, nebo těch jakože na tom fakt tom jako úplně topu, tak by mě hodně bavil song s Billie Eilish jednou. Což samozřejmě je v tom, to je jakoby to, co se týče Česka, tak hodně mě, jsem říkal, vlastně baví Mikolas, že jo, těch českých umělců. Mm-hmm. Pak mě baví docela Sofia Mečmeč, mě baví jako je hudba, protože mám pocit, že to jako má ten level fakt jakoby dobrý, nebo Pam Rabbit, prostě všichni ty lidi, který, když to pustím, tak mám pocit, že fakt poslouchám něco jako světového, když to je třeba v češtině. A to mě hodně baví. Mimochodem, přelož si to, jak chceš, ale Pam Rabbit a Mikolas jsou dva lidi, kteří zhruba před 4 rokama dělali Next Generation Profile. Tak možná tam najdeš nějaký společný bod. A kde se vidíš tak za 5 let? To je moje poslední otázka, pak tě propustím už. Za 5 let? Nebo za 6, nebo prostě za 5, za 6. No... Já mám jako ty motiva, jako ten cíl mám dost jako vysoko, chtěl bych jako dobít světovou hudbou. A ty co to znamená? Co to pro mě znamená? Pro mě to znamená jezdit, být na tom festiáku a dát prostě ten akord a že se ty bedny zašumějí a můžu to dělat všude po světě a poznávat se s novýma lidma a vlastně dělat to, co miluju, no. Tak já ti asi držím palce, protože si myslím, že nakročeno máš výborně a podělat si to můžeš akorát sám. To je pravda. Děkuju moc. Díky. Měj se hezky, ať se daří. Čau. Díky. Čau.